our new home, Český ráj. Dneska jsme se opět rozhodli jít malovat. A tady sedí mistr Martin Welberchen. A dneska maluje pastelkama. Teď nám to určitě ukáže. Ano, vidíte, už nám to ukazuje. Krásný obraz to bude opět. Jak se máš, Martin? Dobře. Já se mám taky dobře. Tak to je krásný. Martin už mluví trochu česky. Sice ještě mu to moc nejde, ale s mou pomocí to rychle zvládne. Protože v Českém ráji chceme zůstat. V České republice také, takže je potřeba, aby uměl česky.